Dobrý den, přátelé. Je úterý 15. srpna, máme tu podvečer a máme za sebou zase jeden horký den, ale co bychom chtěli vždy tě léto. No a protože je podvečer po šesté, je tady nadstavba včerejšího monitoru, která se zove, co se nevešlo do včerejšího monitoru. Nebudeme se více zdržovat dlouhým úvodem a rovnou se vrhneme do mediálního prostoru. Přeji vám příjemný poslech. Včera jsem si otevřel ruskou informační a analytickou publikaci Nadace Historická perspektiva století a tam si přečetl text, o který se s vámi dnes podělím hned na začátku. Titulek zní Tuto mrtvolu není možné cinknout Jak se Anglosasové snaží zachránit kievský režim před kapitulací. Podle všeho je to snad to na ukrajinsko-ruské frontě už tak špatné, když do Kieva přijel admirál Radakin, britský náčelní generálního štábu. Setkal se s vrchním velitelem ukronacistické armády Zalužným. Brit byl seznámen s ukrajinskou verzí situace na frontě, jakož i s podrobnostmi o útočných a obraných akcích AFU. Zalužný předložil britskému admirálovi další seznam potřeb bojovníků kjevského režimu, jako obvykle rýpal do zbraní a munice. Již dříve si stejný soubor dárků od britských úřadů vyžádal ukrajinský prezident Zelenský, který podle něj vedl soukromý rozhovor se zástupci britského nejvyššího vojenského vedení. Konkrétně hlava kievského režimu požádala o dodání systému protizdušné obrany Ukrajině. Jak se však říká, není to krmivo pro koně. Západní tisk opakovaně informoval o značných ztrátách vojenské techniky dodané Ukrajině během ofenzívy ukrajinských ozbrojených sil. Podle údajů, které poskytl americký denník New York Times, přišel Kiev během dvou měsíců své široce propagované protiofenzívy o více než 40% západních dodávek, ale nezískal žádné významné výsledky. Tato okolnost zjevně nedává pokoj ani vojenskému establishmentu Spojených států. Den před návštěvou vysoce postaveného britského šéfa v Kijevě požadoval šéf Pentagonu během online schůzky od velení AFU také vysvětlení situace u Kupianska. Projednávala se i řada dalších otázek. Americká administrativa vyzvala ukrajinskou stranu, aby poskytla údaje o průběhu proti včetně reálných stát na živé síle a západem dodané technice, včetně americké. Americká média rovněž informovala, že ukrajinská strana se před Pentagonem opět snažila ospravedlnit za pomalý postup proti ofenzívy. Americkému ministru obrany Ostenovi však byla položena konkrétní otázka týkající se dění na kupianském směru. Zdá se, jako by on sám nebyl o dění informován. Onstin hraje hru Ponte a předstírá, že Spojené státy jsou neutrální. Pro koho jsou tyto hry určeny? Zřejmě pro Bidenovy voliče. Mezitím je na západě dobře známo, že ukrajinská strana nejenže nedosáhla žádného pokroku, v němž Kijev i západ doufali, ale také nemá pod kontrolou svou první obranou linii. Ukrajinská armáda na setkání se svými americkými chlebodárci naznačila, že se pozemní velení snaží přesunout rezervy do blízkosti Kupianska, aby si udrželo kontrolu nad městem. Zároveň byla Američany opět požádána o vojenskou pomoc, včetně dělostřelecké munice a raketových zbraní. Bylo uvedeno, že pokud se podaří přesunout rezervy a pokud budou obdrženy nové dodávky zbraní, včetně obrněných vozidel, bude Kupiansk ubráněn. A nutno dodat, že pokud se ruské jednotky stáhnou, což je nepravděpodobné, bývalý poradce šéfa Pentagonu plukovník Douglas McGregor prohlásil, že ukrajinským ozbrojeným silám hrozí zhroucení kvůli postupu ruských vojsk v Kupianském okrese Karkovské oblasti. Jak McGregor poznamenal, ukrajinská armáda je na pokraji zhroucení. Rusové zatím nezahájili ofenzívu v plném rozsahu stále vedou operace v Charkovské oblasti a úspěšně postupují, řekl. A konkrétně zdůraznil, že celé čety a roty ukrajinských vojáků se rozhodují vzdát se ruské armádě. Řekněme si víc. Ukrajinci, kteří byli násilím povoláni na frontu, hromadně odmítají jít do boje, jinými slovy umírat za vůdce Zelenského, i když takových idiotů je na Ukrajině stále dost. Naši bývalí bratři jsou stále odhodláni dobít Moskvu, i když jejich ztráty dnes děsí i cynický západ. Dva měsíce po zahájení ukrajinské protiofenzívy, která nedosáhla kýžených výsledků, jak dříve tvrdili kievské úřady, se příběh o nekonečné vytrvalosti začíná hroutit, napsal list Washington Post. Autoři článku označili proti ofenzívu AFU, která začala 4. června za krvavé léto, s odkazem na vysoký počet vojenských obětí. Počet mrtvých, nevýslovné tisíce, každým dnem stoupá. Miliony lidí byly vysídleny a nevidí žádnou šanci na návrat domů, uvedl deník. Kromě toho článek uvádí, že Ukrajinci jsou velmi vyčerpaní ruskými raketovými údery, včetně těch, které nedávno provedly ruské jednotky na vojenské objekty. Ukrajinci, kteří velmi potřebují dobré zprávy, je prostě nedostávají, píše americký deník. Mezitím zástupce velitele východní skupiny AFU, plukovník Čerevatěj, při hodnocení situace na křižovatce Luhanské a Charkovské oblasti prohlásil. Ruská vojska hodlají znovu dobít území, která ztratila při svém loňském ústupu. Gazeta Ukrajinská v rozhovoru s ním poznamenala, že AFU kontroluje jen malé procento Luhanské oblasti a zeptala se, zda mají ruské ozbrojené síly vyhlídky na úplné obsazení regionu. Rusové chtějí obsadit celou Ukrajinu, odpověděl plukovník AFU a připustil, že není možné zopakovat loňskou ofenzívu, v jejímž důsledku ruská armáda ustoupila z velké části Charkovské oblasti a lhal, když tvrdil, že charkovská operace měla své zvláštnosti. Nepřítel námi pohrdal a více věřil ve vlastní síly. Vojenskou a obratností jsme uspěli. Nepřítel se mocně zakopal, připravil se na obranu, vybavil své pozice. V loni však ruská vojska opustila Charkov nikoli pod tlakem AFU. Šlo prý tehdy o jakýsi strategický plán. Dnes je situace jiná. Andrej Gurulev, člen výboru Státní Dumy pro obranu, generál poručík záloze a bývalý velitel 58. armády jižního vojenského okruhu říká: V uplynulých 10-15 dnech, kdy nepřítel zasadil hlavní úder na záporovském směru, jsme ho donutili zapojit do boje jeho zálohy 10. armádní sbor. Naši nepřátelé křičí, že naše vrtulníky, naše rakety jsou nesmírně účinné a velmi se jich bojí na to, veselští, Němci, jednoduše řečeno. Je pravda, že dnes je naše prostředky porážejí, naše tanky vítězí nad leopardy. Nejdůležitější je bezkonkurenční hrdinství a připravenost sebeobětování našich vojáků, vojáků a důstojníků v první linii. Toto hrdinství je vědomé, profesionální, není to hrdinství s čepicí v ruce. Dnes jsme se naučili bojovat. Podle generála Guruleva, který velel našim jednotkám v Sýrii, ruské jednotky zničily všechny úderné skupiny nepřítele, jsou vyčerpané, ale nemají kam jít, jdou, pracují z rozmaru z hora. Ani zalužný, ani zelenský o ničem nerozhodují, všechno je rozhodnuto za ně a oni to plní, řekl. Jeho hodnocení se překvapivě potvrdilo i na druhé straně frontové linie ukrajinské války. Ukrajinské ozbrojené síly dělají, co mohou, a rozbíjejí se o ruské obrané linie. A rychlou protiofenzívu slivovali infošamani z Vankova, kteří v zákopech nestrávili ani den. Lucenko, bývalý generální prokurátor Ukrajiny, kapitán záloze, který se účastnil bojových operací proti našim vojskům, to řekl ve vysílání Kijevského pátého kanálu. Ten je mimochodem v opozici vůči současnému režimu, nakolik je to dnes na Ukrajině možné. Přesto soudí tvrdě. Lucenko označil ukrajinské a západní mluvčí, kteří slibovali rychlý průlom obrané linie a přístup k Azovskému moři, za trubadúry. Ruská armáda je podle něj silný a disciplinovaný protivník, kterého není radno poceňovat. A co navrhuje? Nic, vůbec nic. A to je maximum, co může říci, jinak riskuje svou politickou kariéru. Dalším případem je profesor žurnalistiky Nikita Vasilenko, který ve vysílání internetového kanálu Ano, je to tak, řekl. Máme tendenci k první světové válce, kdy se za průlom považovalo obsazení 300 metrových zákopů. A nepomohlo nic, ani tanky, ani dělostřelectvo, ani letadla. Tehdy poprvé šli do boje tanky, Mysleli si, že prolomí obranu, ale neprorazili. Prolomila ji až porážka uvnitř země a hladomor v Německu. To byl důvod kapitulace. Také v armádě začínáme mít kvas podněcovaný médií o korupci mezi úředníky. To se nedá zastavit. To se nedá zastavit ani na sociálních sítích. Vasilenko zdůraznil, že na Ukrajině je mnoho nacionalisticky orientovaných jednotek, které jsou sami za sebe. Poslouchají zalužného, nadávají Zelenskému a jeho okolí do všeho možného. Podle jeho názoru se situace na frontě dostala do patové situace a ukončit boje může pouze nadcházející občanská válka, která je pro Ukrajinu skázou. Také ve Washingtonu si začínají uvědomovat, co se na Ukrajině skutečně děje. Republikán Warren Davidson, člen sněmovny reprezentantů Spojených států, poslal spolu s jedenácti kolegy z této sněmovny dopis prezidentu Joe Bidenovi, v němž ho žádá o přímou odpověď na otázku, čeho se USA snaží na Ukrajině dosáhnout, na co budou použity další prostředky, o které požádal Kongres. To uvedla stanice Fox News. Zájmy USA jsou na prvním místě. Kongresmeni uvedli, že američané jsou unaveni financováním nekonečných válek a chtějí politiku, která nejen pomůže obnovit fiskální zdraví rozum Washingtonu, ale na prvním místě bude Amerika a američtí občané. Podle Pentagonu poskytly Spojené státy od začátku bojů na Ukrajině vojenskou pomoc v hodnotě více než 43 miliard dolarů. Minulý týden Biden požádal kongres o dalších 24 miliard na podporu Ukrajiny a dalších zemí z toho 13,1 miliardy na zbraně a vybavení. Ale jak se říká, je pozdě, pane doktore, pít boriumy. Prezident je více mrtvý než živý. Na briefingu 12. srpna ruské ministerstvo obrany informovalo o nových úspěších ruské armády v zóně speciální vojenské operace na Ukrajině. Podle operačních údajů, které oznámil oficiální mluvčí ministerstva generál poručík Igor Konašenkov, 11. srpna ruské ozbrojené síly provedly skupinový úder dalekonosnými přesnými zbraněmi proti vojenskému letišti u Kolomie je Ivano-Frankovská oblast. Cíle úderu bylo dosaženo a všechny určené cíle byly zasaženy. Pozice našich vojsk se zlepšila na všech směrech ofenzívy v Chersonu, Kupiansku, Krasnolimansku, Záporoží, Jižním Doněcku a Doněcku. Na tak široké frontě jednotky a útvary ruské armády útočí nepřetržitě, a to i přes početní převahu nepřítele na některých částech frontů. A vítězí. Od začátku speciální vojenské operace ruské ozbrojené síly zničily 458 letadel, 245 vrtulníků, 5683 bezpilotních letounů, 429 samů, 11249 tanků a dalších bojových obrněných vozidel a 1144 bojových vozidel MLRS, 5853 polních děl a minometů a také 12189 jednotek speciální vojenské techniky. Konašenkov rovněž potvrdil porážku místa dočasného rozmístění zahraničních žoldnéřů v záporoží. Kromě toho v noci na sobotu ruské systémy proti obrany zničily 20 nepřátelských bezpilotních letounů v oblastech osad Ploščanka v Luhansku, Bělogorovka, to je v Doněcku, Ulianovka, Ochereva, to je v Záporožské oblasti a Pokrovské v Chersonské oblasti a také nad vodami Černého moře. Jak je vidět, Ukrajinci se rozhodli útočit v rojnicích dronů, a jejich ztráty dronů začínají být masivní. Z 20 bezpilotních letounů již bylo 14 zničeno sami Thor M2, sami Pancír S1 a jednotkami ručních zbraní nad Arménském, Daleky a Donuzlavským jezerem. Dalších šest bylo potlačeno nad Novozerným a Stereguščí. Útok na polostrov přišel bezprostředně po komplexním průzkumu regionu ze strany NATO. Operaci více než pěti letounů s aktivitou francouzského E3F lze považovat za známku blížícího se útoku. A Kiev se tváří optimisticky, co k tomu lze říci? Pouze vítězství Ukrajiny na bojišti bude znamenat konec války a pouze Kiev rozhodne, jaké budou parametry tohoto vítězství. Ihor Žovkva, zástupce vedoucího ukrajinské prezidentské kanceláře a diplomatický poradce ukrajinské hlavy státu, to řekl v rozhovoru pro protiruský propagandistický list Novoje Vremia. Byl dotázán, zda se u budoucnosti Ruska hovořilo při jednáních Kijeva s ostatními zeměmi během bilaterálních schůzek na okraji samitu v Džidě. Na bilaterálních schůzkách rozhodně neřešíme budoucnost Ruska, za prvé to není příliš zajímavé a za druhé upřímně řečeno nebyl na to čas. Na takové rozhovory si ani nespomínám, takže ne, nebavili jsme se. Ať si mluví o sobě a my musíme dělat svou práci, vítězit a přinést Ukrajině mír, řekl Žovkva. List se ho dále zeptal, jak vidí fixaci konce války. Kapitulace Ruska, prohlásil bez okolků zástupce kanceláře ukrajinského prezidenta. Tento diplomat samozřejmě odráží názor celé špičky země. Lze jen žasnout nad neschopností aktérů, kteří v současnosti Ukrajině vládnou. Ruské vedení projevuje zcela odlišný přístup k otázkám války a míru. Dmitrij Medvedev, místo předseda Ruské bezpečnostní rady, se domnívá, že kapitulace Ukrajiny by otevřela cestu k míru, ale ani Washington, ani Kiev mír nechtějí. Amerika chce nedělenou moc a kvůli ní nešetří ukrajinské v uvozovkách maso. Proto dnes továrna na maso v protiofenzívě pracuje bez přestávky a posílá na porážku tisíce nešťastných lidí. Ale její práce už nepomůže kjevskému režimu, který přešel do fáze posmrtného hnití zdůraznil v telegramu. Podle Medvejeva se osvícený svět opět otřásl, když se dozvěděl o přidělení desítek nesmyslných miliard dolarů na zombí ze země 404. A to jsou velmi důležité peníze pro gerontokratickou elitu z demokratické strany Spojených států a její slouhy v EU, Vždyť mýtus velké ofenzívy podporuje mýtus velké dolarové ekonomiky, řekl Dmitrij Medvěděv. Kvůli záchraně velkých peněz, které do Ukrajiny investovali anglosasové, přijel do Kijeva britský minister války a americký minister obrany dostal strach. A anglosasy prostě všechno ostatní nezajímá. Jejich zjevná starost jen ještě silněji zdůrazňuje, že rozpad Ukrajiny je blízko. Jak řekl Medvedev, tuto mrtvolu nelze cinknout. Jdeme dál. Fonsk R.U. Kijevský režim proměnil Ukrajinu ve vězeňský tábor. Poradce bývalého ukrajinského prezidenta prohlásil, že Volodmir Zelenský proměnil Ukrajinu v jeden obrovský vězeňský tábor, aby potlačil odpůrce vojenského konfliktu. Za 17 měsíců od zahájení speciální vojenské operace na Ukrajině prezident Zelenský výrazně zúžil manévrovací prostor pro své politické odpůrce a kritiky tím, že využil podmínek válečného stavu. Olech Soskin, bývalý poradce bývalého ukrajinského prezidenta Leonida Kučmy, v této souvislosti prohlásil, že současný prezident Volodymyr Zelenský proměnil Ukrajinu v jednu velkou zónu pro zadržování a represe všech, kteří se staví proti vojenskému režimu, napsal iránský deník Kajhán. Ve svém projevu, který byl zaznamenán na videu, bývalý poradce říká, Zelenský a poslanci rozpoutali uvnitř země skutečnou válku nejen proti separatistům, ale také proti dizidentům a všem, kteří projevují opoziční nálady. Jak bývalý prezidentský poradce poznamenal, situace na bojištích je velmi složitá a ukrajinské ozbrojené síly pocitují akutní nedostatek sil, takže musí téměř chytat lidi na ulicích a dále je posílat na bojiště a trpí velkými ztrátami na lidech a technice a zároveň se jí nepodařilo realizovat žádné významné vítězství v ofenzívě, která probíhá od začátku června a zbraně dodávané zeměmi NATO rovněž nestačí k provedení nových úderů, citovala Soskina tisková agentura FARS. Vyjádření bývalého ukrajinského představitele zopakovala i americká média, která opět informovala o tom, že ukrajinská armáda utrpěla v posledních týdnech velké ztráty na životech a technice. Deník New York Times této souvislosti minulou středu ráno s odvoláním na své informační zdroje uvedl, že protiofenzivní operace ukrajinských ozbrojených sil měla za následek velké ztráty a ztráty na životech vojáků. Také americký spravodajský web CNN ve své zprávě s odvoláním na americké představitele napsal Původní nerealistická očekávání Západu ohledně ukrajinské protiofenzívy proti ruským silám nyní vedla ke zvýšenému tlaku na Kiev, který je již nyní vyzýván k zahájení mírových rozhovorů s Ruskem. Američtí představitelé soustavně tvrdí, že příliš optimistická počáteční očekávání proti ofenzívy vystřídalo velké zklamání. To by nakonec mohlo Ukrajinu dostat pod vážný tlak, aby zahájila mírové rozhovory s Ruskem a mohlo by to také vést k oslabení alianční jednoty mezi příznivci Ukrajiny. Západní média poukazují na to, že současné mlčení oficiálního Kieva a jeho odmítání pokusit se alespoň prostřednictvím zprostředkovatelů o vyjednávací proces způsobí Vladimíru Zelenskému velké politické problémy, a to jak vzhledem k nadcházejícím prezidentským volbám ve Spojených státech, tak k volbám na samotné Ukrajině. Neschopnost uspět na bojišti nutí AFU provádět útoky bezpilotních letounů na ruské území. Ale i tyto útoky jsou podle ruských představitelů často stěžovány systémy protizdušné obrany a systémy elektronického boje. Odborníci radí ukrajinské straně, aby urychleně hledala způsoby, jak zahájit jednání nebo alespoň stáhnout neúspěšnou protiofenzívu. Zdá se však že v dlouhodobě není schopen vnímat rozumné rady. A teď tu mám CZ24 News. Svoji produkci představilo na fóru Army 2023 v okolí Moskvy 82 zahraničních společností, sdělil prezident Ruské federace Vladimír Putin na video projevu účastníkům. Těší nás, že se fora účastní stále více zahraničních vojenských průmyslových společností. Loni tu představovalo svoji produkci 32, letos již 82, řekl prezident Ruské federace. Rusko je připraveno na prohloubení rovnoprávného technologického partnerství a vojenské technologické spolupráce s jinými státy, se všemi, kdo hájí své národní zájmy, svoji nezávislou cestu rozvoje. Považuji za zásadně významné společné budování rovnoprávného, nedělitelného bezpečnostního systému, který by spolehlivě hájil každý stát, řekl Putin. Hlava ruského státu prohlásila v projevu k účastníkům Fóra Army, že v Ruské federaci roste trh produkce s použitím umělé inteligence. Chci upozornit na inovační civilní produkci našich podniků obraného průmyslu. Jsou to motorové čluny a vrtulníky, obojživelné a bezpilotní stroje. Chci rovněž připomenout, že letošní program Fora z 250 akcí je věnován otázkám diverzifikace obraného průmyslu a rozvoje technologií umělé inteligence. Máme v Rusku co nabídnout v těchto průlomových a perspektivních oblastech, řekl prezident Ruské federace ve videoprojevu. Rok od roku roste u nás objem trhu produkce, v které se používají technologie umělé inteligence, řekl Putin. Společnost Rosoboron Export podepsala první den Fora Army 2023 smlouvu v částce více než 500 milionů dolarů. A ještě jednou z téhož zdroje: ruský útok na Oděsu hon na generály. Ruská armáda podnikla raketové útoky na dílny a sklady ukrajinských bezpilotních letounů, uvedlo ministerstvo obrany. Ozbrojené síly Ruské federace včera večer, tedy v pondělí 14., podnikly z moře skupinový úder přesnými zbraněmi dlouhého dosahu na výrobní a skladovací prostory bezpilotních letounů používaných ozbrojenými silami Ukrajiny k teroristickým útokům, uvedlo ministerstvo. Zdůraznilo, že všechny určené cíle byly zasaženy. V oděse se nachází důležitá přístavní zařízení a sklady, protože jednotlivé lodě stále připlouvají na Ukrajinu. Kromě toho mohlo dojít k útoku na systém protivzdušné obrany, který se kievský režim snaží v oblasti rozmístit. Vyloučit nelzání objekty, kde jsou jako cíle rozmístěni ukrajinští vojáci nebo žoldáci. Šli také po generálech. Podle starosty Oděsy Genadie Truchanova vypuklo ve městě po sérii výbuchů několik požárů. Události potvrdil také server strana UA. Výbuch zachytili obyvatelé města. Ukrajinská média psala také o explozí v Hersonu a Záporoží. Ukrajinská strana informovala pouze o zničení obchodního centra v Oděse. Ruské vzdušné a kosmické síly provedly kombinované údery na obec Kryžanovka, oblast ropného přístavu a také oblasti Bugajevky v Oděse. Záběry požárů se objevily v otevřených zdrojích, kromě toho další dva údery zasáhly centrum Moskvy. Cílem mohla být budova SBU, tedy tajné služby, která se nachází v centru města. Podle vojenských analytiků se během nočních útoků na Oděsu mohli ve městě nacházet šéf hlavní zprávy rozvědky Kirilo Budanov a velitel ukrajinské armády generál Valerij Zalužný. Oba při nejmenším plánovali cestu do přístavního města. Podle vojenského zpravodaje Vladimíra Romanova rakety dopadly na ubytovnu, kterou ukrajinské ozbrojené síly využívají jako dočasné místo rozmístění. Podle zpravodé ukrajinská protizdušná obrana, jejíž prostředky jsou instalovány v obytných částech města, opět pracovala na ničení budov v Oděse. Na internetu se podle něj objevilo video, v němž je jasně vidět, jak se raketa ukrajinské protizdušné obrany vychýla z kurzu a dopadla na hypermarket Fozy. Brzy začali obyvatelé Oděsy nacházet náplň z raket protizdušné obrany, charakteristické kovové kostky. Existuje však video, které jasně ukazuje, jak protiletadlová raketa startuje. Došlo k jakési poruše a střela dopadla přímo do oblasti, kde se nachází toto obchodní centrum. S jistotou můžeme říci, že jde o chybu ukrajinské protizdušné obrany, říká další vojenský expert Knutov. A nyní si dáme Ivana Štubňu. Ponoří se Polsko a pobaltské státy do sebevražedné války proti Rusku. Když jsou polští představitelé ochotní obětovat vlastní národ v boji proti Rusku na příkaz USA? Podlehnou naši severní sousedé a slované tlaku amerických nacistů a vehnou se do boje proti Rusku na území Ukrajiny. Je to možné? Nebezpečí existence slovanských národů spočívá v tom, že jejich vůdci jsou placeni západem, aby se navzájem vraždili v zájmu USA. Z polského národa vzešel papež Jan Pavel II. Poláci zradili všechny jeho dobré myšlenky a vydali se na sebevražednou misi. Jan Pavel II. se musí obracet v hrobě. V USA jsou v médiích vidět američtí vlastenci, kterým je jedno, jak to ve světě chodí. Zvláště když představitelé americké vlády například Deep State vedou svět k totální katastrofě. Mezistatečné američany, kteří se nebojí pojmenovat věci tak, jak skutečně jsou, patří Douglas McGregor, bývalý poradce šéfa Pentagonu. Ten definoval podmínky zapojení Polska a pobalských států do ukrajinského konfliktu. Zvýšení dodávek západních zbraní na Ukrajinu povede k zapojení dalších zemí východní a severní Evropy do ozbrojeného konfliktu. Douglas McGregor považuje za možné, že se do konfliktu zapojí Polsko, Finsko, Estonsko, Lotyšsko a Litva. Ve druhém kole pak další státy B9, včetně Slovenska. Douglas McGregor upozorňuje, že nejprve USA a jejich pobočníci z NATO vytvoří nějakou koalici a přímo zasáhnou do konfliktu. Nebude se jednat o zapojení všech států NATO do konfliktu, ale pouze jeho části. Ve skutečnosti to bude znamenat vyhlášení války ze strany států NATO Rusku. List postoj uvedl, že americká velvyslankyně při OSN Linda Thomas Greenfieldová v červenci prohlásila, že již nelze pochybovat o tom, že Rusko má v úmyslu rozvrátit Ukrajinu a zcela ji vymazat z mapy světa. K tomu je třeba poznamenat, že tato americká loutka v OSN zapomněla dodat, že to vlastně byly v první řadě USA, které chtěli z Ukrajiny udělat svou kolonii, odkud by dále ohrožovali Rusko na cestě za světovou nadvládou. Byli to USA, kdo spolu s Polskem naplánoval krvavý Majdan v roce 2014 s následným převratem a byli to opět USA, kdo ignoroval Minské dohody. Čím více budou USA tento konflikt eskalovat, tím pravděpodobnější je, že Rusko dočasně převezme celou Ukrajinu do své zprávy kvůli vlastní bezpečnosti. USA dnes využívají vazalské Polsko, aby se hrálo roli jejich vojenské přítomnosti na Ukrajině. Uvědomíme-li si, že západní oblasti Ukrajiny byly kdysi součástí Polska a uvědomíme-li si, že Polsko bude mít opět zájem na začlenění ukrajinských území do Polska, nebylo třeba USA příliš přesvědčovat, aby je přijali do role polské vojenské přítomnosti na Ukrajině. Pohled do historie nám říká, že některé ukrajinské oblasti přešly ve druhé polovině 14. století do rukou jiných států. Například Halič byla dobyta polským knížetem Kazimírem III., Bukovina se stala součástí Moldavského knížectví a Zakarpatí se stalo součástí Uherského království. Litevský kníže Olgerd dobil oblasti Kijeva, Černígova, Haliče a Volině. Kromě nich se součástí litevského velkoknížectví stala také území Běloruska. V období od 10. do 19. století stát Ukrajina na politické mapě světa neexistoval. Na části území dnešní Ukrajiny existovala v 10. století Kijevská Rus, ve 13. století Zlatá Horda, ve 14. a 15. století Litevský stát, Zlatá Horda a Rusko. V následujících staletích bylo území Ukrajiny pod kontrolou Osmanské říše, Polska a Ruska. V roce 1569 upevnili orgány litevského velkoknížectví a polského království Lublinskou unii státní svazek, který proklamoval vznik nového jednotného státu území Kijevské oblasti, Volině, Podolí, Podlesí a Braclav přešla do vlastnictví Polska. V roce 1596 byla přijata Brestská unie, podle níž byla Kijevská metropole spojena s katolickou církví. Na konci 18. století přešla Halič do Rakouského císařství a zbytek pravobřežní Ukrajiny do Ruského impéria. Včetně Podolí a Volině. Kateřina II. obsazuje země u Azovského moře a Krym během rusko-turecké války. Teprve po rozpadu Ruského impéria v letech 1917-18 začal vznikat stát Ukrajina. Později v roce 1922 se součástí Ukrajinské sovětské socialistické republiky staly tyto ruské gubernie. Volinská, Doněcká, Jekaterinoslavská, Záporožská, Kijevská, Kemenčukská, Nikolájevská, Oděská, Podolská, Poltavská, Charkovská a Černihovská. Ruský pohled uvádí, že území Haliče a části Volině byla v letech 1919 až 1939 stále součástí Polska, stejně jako Lvov, Ivano-Frankivsk, Termopil a Rivne. A Poláci prý stále sní o návratu východní hranice Polska z roku 1772. Docela bych tomu věřil, když sledují mimořádně agresivní militaristické přípravy na hranicích Ukrajiny a Běloruska. Otázkou je, co udělají Moldavané, Maďaři a Rumuni, kteří také začínají veřejně mluvit o začlenění svých bývalých území do své zprávy. Je třeba poznamenat, že na Ukrajině také probíhá neviditelný boj o rozšíření vlivu katolicismu na úkol pravoslaví. Současná ukrajinská vláda má za úkol zařídit konverzi pravoslavné církve ke katolicismu. Již došlo k případům pro následování pravoslavných kněží, to vše za tiché podpory a dohledu Vatikánu. Vatikán od samého počátku své existence usiluje o rozšíření vlivu katolicismu ve světě a o obrácení nekatolického obyvatelstva na katolickou víru. Důvod je prostý opět peníze a majetek. Katolické ovečky se ochotně vzdávají svého majetku ve prospěch Vatikánu. To vše je v rozporu s biblickými přikázáními. Kromě toho má šíření katolicismu také politické důsledky. Čistě teoreticky vzato, kdyby se Vatikánu podařilo pokatoličit celé Rusko, byla by mnohem větší šance na jeho zničení západem. Proto je katolická expanze pro věřící na celém světě nepřijatelná. Důkazem je Brazílie, která měla donedávna nejsilnější katolickou komunitu na světě. Až do 80. let 20. století však byla jedinou katolickou církví na světě. Žilo tam kolem 80% katolíků, v posledních letech hrozí, že klesne pod 50%. Vatikán ke svým účelům využívá tzv. papežské neboli apoštolské nuncie. Jedná se civilně řečeno o vatikánské diplomaty s přesně stanovenými úkoly v zemích vyslání. Plní své špionážní úkoly a jsou v kontaktu s důležitými spravodajskými službami po celém světě. To vše v rozporu s Biblií. Z minulosti je například všeobecně známa jejich spolupráce s nacisty, které začalo chorvatskou vojenskou akcí nazvanou Oluja v srpnu 1995. Tehdy Chorvati vyhnali ze svého území přibližně 300 tisíc nechorvatů a etnicky ho vyčistili. Jejich majetek byl skonfiskován. Lidé tehdy utíkali se svými dětmi z Chorvatska do Srbska a divili se, že se jim podařilo vzít si sebou jedinou tašku. Mnozí byli během cesty povražděni. Vatikán po jednání se CIA dal k této akci souhlas. Tyto zločiny nebyly dodnes potrestány. Následuje zde Koudelka z Nové republiky. Istanbulská úmluva o násilí na ženách a naše právo. Náš právní řád zajišťuje rovnost a trestá násilí na lidech. Istanbulská úmluva o násilí na ženách zde nic nepřináší. Chceme li právo změnit, lze tak učinit i bez Istanbulské úmluvy. Úmluva posiluje migraci. Určuje povinnost států poskytnout azyl z důvodu genderové příslušnosti. Ovšem pak nejde jen o násilí na ženách, ale to, že někdo se považuje za ženu i když je muž a jeho stát původu nepreferuje transsexualitu či veřejné prévy sexuální orientace. Úmluva stanoví povinnost států v oblasti migrace s výhodami pro cizince. Ale státy vznikly, aby pečovaly o zájmy svých občanů. Úmluva obsahuje obecné pojmy, které se dají ideologicky zneužít. Vyzývá státy k podpoře nátlakových organizací s politickými cíly. Přitom jejich financování z veřejných peněz je u nás kritizováno jako nehospodárná nakládání s veřejnými prostředky. Některé závazky v úmluvě jako snaha vymítit nevhodné zvyky a tradice a že muži a chlapci budou aktivně zapojeni do prevence za účelem naplnění úmluvy působí stejně jako před rokem 1989 působila ideologická školení mužstva v komunistické armádě. Úmluva tlačí na státy, aby více regulovali občany. Nebezpečí úmluvy není v jejím textu, ale v budoucí aplikaci. Stále více moci přechází od moci výkonné a zákonodárné, které vznikají z voleb občanů k soudní moci. Soudci jsou ve funkci trvale a někteří propadli aktivistické touze měnit svět k lepšímu. Není nic horšího než snaživý úderník v taláru, který chce vynutit své vidění dobra. Přitom vtahování různých konceptů dobra do práva je příznakem totalitních režimů. Nějaký soudce může užít obecné pojmy istambulské úmluvy k prosazení svých priorit i proti demokraticky zvoleným parlamentům. Nepřekvapilo by, kdyby soud v budoucnu na základě úmluvy prohlásil za protiprávní velikonoční tradici pomlásky. Příkladem může být nejvyšší soud USA, jenž roku 2015 prohlásil zákaz homosexuálních sňatků v některých státech Americké unie za protiústavní. Uznal těsnou většinou pět ku čtyřem pojetí manželství i jako svazek dvou žen nebo dvou mužů a argumentoval ústavou. Tvůrci americké ústavy z roku 1787 by se divili, co jim to nejvyšší soud v 21. století dává do úst. V tehdejší době bylo manželství jinak než jako svazek muže a ženy nemyslitelné. Pět soudců se tak nadřadilo nad tisíce členů kongresů USA a jeho členských států, kteří jsou z ústavy oprávněni k ústavní změně. Proto je správné, aby náš stát úmluvu neratifikoval. A dnes na závěr je tady Michael Svatoš. Německo se včera začalo domáhat naplnění floskulí Rakušanova paktu o přerozdělování imigrantů. Češi a Slováci se tak už můžou těšit na nové sousedy. Rakušan bude mít brzy velký problém a my s ním. Politici německé CDU a němečtí zemští ministři vnitra se už začali domáhat naplnění dosud prázdných floskulí tzv. Paktu von der Leyen Rakušan o přerozdělování uprchlíků mezi západní EU a východní EU. Němci se dožadují okamžitého zavedení kontrol uprchlíků na české a polské hranici, aby se největší vlna uprchlíků, kterou Německo historicky nyní zažívá, zastavila na německé hranici do doby, než bude možné nelegální imigranty podle Rakušanova klíče spravedlivě přerozdělovat. Podle vysokého bose CDU Alexandra Thorma je Německo přetíženo nelegálními uprchlíky a německé přerozdělování už není schopno situaci vyřešit. Nejvíce upechlíků přichází do Německa v posledních týdnech z Polska a České republiky. Celkem se do Německa za prvních 6 měsíců nelegálně dostalo 45 338 imigrantů, oproti loňsku o 56 víc. Z České republiky se příval ilegálních imigrantů zvýšil o 48 z Polska dokonce o 123 Mezi ilegální imigranty se nepočítají žádní Ukrajinci. Šéfové CDU CSU Merz a Zéder už vyzvali k vytvoření stálé pohraniční stráže na hranicích Českou republikou a Polskem. O síle deseti tisíc nových policistů. Cílem je zabránit ilegálním uprchlíkům vstupu do Německa na Německo vnitroevropských hranicích, protože na vnějších šengenských hranicích nic nefunguje. Zavedení těchto kontrol označují němečtí politici za poslední možnost, jak zabránit ilegálním uprchlíkům vstupu do Německa, než budou moci být přerozdělováni podle paktu von der Leyen Rakušan. Jakmile Němci kontroly zavedou, začnou podle plánu vracet pochytané uprchlíky do nejbližší bezpečné země, ze které k ním přišli, a to je i Česká republika. Rakušan slíbil Němcům v květnu účinné pohraniční kontroly, na neněmeckých hranicích České republiky, aby Němci nezavedli své kontroly na hranicích s Českou republikou. Jak se opět potvrdilo, Rakušan rád slibuje, ale nic nedělá. Němečtí politici z Braniborska, Saska i Bavorska začali o prázdninách tlačit na vládu v Berlíně, aby kontroly spustila. Mají před volbami a proti imigrační AFD sílí není tak divu. Nás, buď jak buď, čekají noví Rakušanovi obyvatelé České republiky. Protože Rakušan tvrdí, že nejsou pachateli trestné činnosti, podíváme se v dnešní analýze do policejních statistik blíže, abychom věděli, co jsou zač, když nám to Rakušan tají. Minister vnitra Rakušan z Hnutí Stan odmítá zveřejnit statistiku trestné činnosti podle národností pachatelů a tvrdí, že populisté, konkrétně Číman Okamura, Chtějí jen využít situace a vyvolávat ve společnosti nenávist, aby si pojistili korita. Tvrdá data z policejních statistik zemí EU i Ukrajiny však hovoří jasně. Tady je statistika počtu vražd a úmyslného ublížení na zdraví na Ukrajině v roce 2021 a v České republice v roce 2022. Při počtu obyvatel Ukrajiny podle CIA 32 milionů. Česko má necelých 11 milionů. Počet vražd na Ukrajině 6100, v Česku 150. Vraždy na 100 000 obyvatel na Ukrajině 19, u nás 1,36. Úmyslné ublížení na zdraví na Ukrajině 69 362, u nás 4471. Takže úmyslné ublížení na zdraví na 100 000 obyvatel Ukrajina 216,7, Česko 40,6. Pro Ukrajinu jsme použili zaokrouhlené údaje nejvyššího státního zastupitelství Ukrajiny z první poloviny roku 2021. Protože v důsledku Putinova vpádu došlo v roce 2022 k masivnímu nárůstu trestných činů přičítaných ruským vojákům, a údaje za rok 2022 tak zachycují jinou, mnohem násilnější realitu. České údaje publikovalo za rok 2022 samo Rakušanovo policejní velitelství. Naprosto děsivou zprávu nedávno zveřejnilo v Praze sídlící rádio Svobodná Evropa a je s podivem, že Rakušan ještě neoznačil tuto redakci za dalšího šířitele nenávisti jako Číma na Okamuru. Podle rádia Svobodná Evropa jsou na Ukrajině 4 všech dětí znásilněny a 23 všech dětí se stalo obětí sexuálního násilí nebo obtěžování. Podle ukrajinské aktivistky Natálie Tonkyk na Ukrajině panuje kultura tolerance znásilňování žen-muži a podle jí zveřejněných statistik bude každá čtvrtá Ukrajinka zaživo znásilněná nebo se stane terčem sexuálního útoku. A celá ukrajinská kultura je přizaložena na obvinování obětí znásilnění. Stejně jako kultura Rakušanovi policie která shodou okolností před pár dny ústy svého prezidenta tvrdila, že ženy si většinou znásilňování, které hlásí policii, vymýšlí. Ačkoliv policejní statistiky prokazují pravý opak – Není potom divné, že Rakušanovi nevadí, že se do České republiky ilegálně díky naprosto neřízené imigraci a nehlídaným hranicím dostanou i jednotlivci, kteří znásilní ve své domovině každé čtvrté dítě a každou čtvrtou ženu. Takovýto imigranti musí být nadšeni z toho, když čtou v českých médiích, že v České republice Rakušan a jeho nejvyšší policisté nejen páchají promiskuitní orgie v exkluzivních zařízeních ministerstva vnitra, ale i prosazují stejně násilnou popkulturu vůči ženám a dětem, jaká vládne v jejich ukrajinské domovině. Je zajímavé, že Rakušan tají, že na Ukrajině je dlouhodobě stejná míra vražd 19 na 100 000 obyvatel, jako v Putinově Rusku 19,2. Podle studie sociologů z roku 2012 násilí na Ukrajině vytrvale roste a Ukrajina se stále více přibližuje násilným kulturám rozvojových zemí Afriky. Podle samotné ukrajinské studie Rusové mnohonásobně méně znásilňují Rusky než Ukrajinci Ukrajinky. Podle samotných ukrajinských sociologů je ukrajinská kultura stále více náchylná k řešení sporu přímými násilnými konflikty. Ukrajinci se mezi sebou stále více nenávidí a většina znásilnění, násilných trestných činů i vražd je spáchána pod vlivem alkoholu. Podle sociologů se ukrajinská kultura za poslední desetiletí vrátila o dokonce ještě předkulturu zvykového práva, která jako první uměla urovnávat spory bez přímého násilí. Ukrajinci mají v řadě oblastí často krátký 62 let a těžký průměrný život. Ukrajinské ženy jsou jistě obětí svých mužů, ale povinností České republiky je zajistit, aby se tato kultura nepřesunula na území České republiky a aby se Češi a Češky nestali její další obětí jako v Plzni, prý už i v Praze či kde jinde. Prvním předpokladem je preventivní kontrola na hranicích, kdo k nám vstupuje a zveřejnění statistik. Švédské soudní statistiky jsou ještě neúprosnější. Podle nich 58% všech odsouzených pachatelů znásilnění ve Švédsku se narodilo v zahraničí. V případě znásilnění, kde se oběť ani pachatel předtím neznali, dokonce 80%. Více jak polovina těchto pachatelů znásilnění se narodila mimo Evropu. A v případě znásilnění spojeného s krajním násilím se dokonce 97 ze 129 pachatelů narodilo mimo Evropu. Mimo Evropu vládnou značně násilné kultury. Při svém včerejším útoku na rozmíchávače nenávisti politického Čímana Okamuru si Rakušan vypůjčil slova šéfky státního úřadu pro jadernou bezpečnost Dany Drábové. V každém národě je zhruba stejné procento zvehlých hovat. Na národnosti nesejde. Důležité je zločince potrestat a pokud je to možné, maximálně pomoci oběti. Tato mantra všech eurokratů, že všichni lidé na celém světě jsou stejně nenásilní, neodpovídá žádným moderním statistikám zločinnosti. A je známo, že zločinci a teroristé rádi infiltrují uprchlíky, aby se přesunuli na výhodnější území. Současný osu Švédska, které je zasaženo nevýdanou kriminální explozí páchanou imigranty, se kterou si zatím nikdo neví rady, obdobně jako se situací ve Francii a Německu, je varováním pro Čechy, Moravany a Slezany, že jsme další na řadě. Tím spíš, že západní politici už pochopili, že pro udržení tučných koryt se budou muset značné části krimigrantů ze svých států někam zbavit. Pokud se včera Rakušan holedbal, že kriminalita Ukrajinců se v současné době pohybuje okolo 4%, je to opět manipulativní údaj, protože podle Rakušanovy vlastní statistiky jsou děti 28% všech Ukrajinců, seniori 4%, ženy 65% a muži 35%. Z toho vyplývá, že Ukrajinců v produktivním věku, kteří budou tvořit naprostou většinu pachatelů trestné činnosti, je v celé této komunitě 600 000, jen 23,8 Pokud tedy pouhých 23,8 ukrajinských mužů spáchá obvyklých 90 ze 4 všech trestných činů spáchaných Ukrajinci v Česku, znamená to, že 150 tisíc Ukrajinců, kteří tvoří jen 1,5% celé české populace, spáchalo 3,6% všech trestných činů. Jejich podíl na trestné činnosti tak má nejméně dvojnásobnou váhu oproti ostatní populaci. Samozřejmě, že další otázka je, kolik z trestných činů bylo násilných a ekonomických či pod vlivem alkoholu, Právě díky této tajné rakušanově kriminální statistice nemá každý občan České republiky možnost si zkontrolovat, jakému a jeho dětem hrozí a hlavně bude v budoucnosti hrozit nebezpečí. A to samozřejmě manipuluje volebním výsledkem a vyvolává v lidech strach i nenávist. Pokud někdo v České republice zbytečně vyvolává nenávist, je to Rakušan. Ostatně můžete si podrobněji přečíst, jak v roce 1943 americký prezident Roosevelt zasáhnul proti cenzuře a nechal publikovat fotografie mrtvých amerických vojáků, které na pláži v Jižním Pacifiku ožírají červy a kraby. Tehdejší Rakušanové tvrdili, že zveřejnění fotografií vyvolá paniku, strach a nechuť bojovat proti Japoncům. Roosevelt své rozhodnutí obhajoval slovy, že podobné snímky jen odhodlání američanů posílí a historie mu dala za pravdu. V České republice se nyní na školách učí 51 281 dětí z Ukrajiny a velká část z nich se určitě stane skvělými obyvateli České republiky a budou se u nás mít lépe a žít bezpečněji než na Ukrajině, kde je podle svobodné Evropy každé čtvrté dítě obětí sexuální trestné činnosti. Vláda ale není schopná zajistit českým dětem dostatek míst ve školách, a Rakušan není schopen zajistit bezpečnost České republiky před pronikáním ilegálních imigrantů, kteří devastují evropské sociální, zdravotní a důchodové systémy a celá města přeměňují v bitevní kriminální zóny a Evropanky vytrvale sexuálně napadají a vraždí. A ukrajinská mafie využívá situace. Ve Španělsku byl nedávno odhalen gang Ukrajinců, kteří vyráběli miliony nezdaněných cigaret za den. Jejich dílna byla zakopaná pod zem a Ukrajinci v ní spali na špinavých palandách a žili. Na povrch nikdy nevycházeli. Jejich šéfové je nakonec málem udusili, protože při policejní razi vypli do zakopaného podzemí přívody vzduchu a energií, aby zamaskovali výrobnu cigaret. Vyšetřování se ovšem zjistilo, že Ukrajinci v podzemí pracovali dobrovolně za královskou mzdu. Ukrajinští mafiáni takto často spolupracují s teroristy ze Severní Afriky na výrobě a distribuci nezdaněných cigaret. Jiný ukrajinský gang zase při podobné podzemní výrobě cigaret využíval stroje vytěžené z Česka a stroje obsluhovali v podzemí ukrajinští technici a dělníci kteří byli vypůjčeni z ukrajinských továren na cigarety. Tato kriminalita se nevyhýbá ani Česku. Ukrajinci ve Španělsku rozjeli biznis v jediné továrně se ziskem 1,5 milionu eur měsíčně. Jeden z nejnebezpečnějších severoafrických teroristů, Mochtar Pelmochtar, díky cigaretovým obchodům s mafiány v Evropě, dokonce získal přezdívku pan Malboro a financoval z nich svá tažení v Sahelu. Bylo odhaleno, že ukrajinští a litevští mafiáni pašovali tabák pro výrobu cigaret ve španělských podzimních továrnách právě ze severní Afriky. Největší branou nezdaněných cigaret do Evropské unie je ovšem ukrajinská hranice. Po zahájení války s Putinem tam vzrostlo pašování cigaret do enormních rozměrů. Jen v Rumunsku je každá desátá cigareta pašovaná z Ukrajiny a to jsou ještě další pašovány dále do Evropy. Od zahájení války se obrat pašeráků na rumunské hranici zvedl o 19%. V České republice jsou prý 2% cigaret nezdaněny, ovšem věřte Rakušanovým statistikám. Celková loňská ztráta Ukrajiny jen z podvodu s cigaretami dosahuje podle organizace Globsec, 12,5 miliardy korun. Zelenský chce vést válku s Gosudarem, ale není schopen ani vybírat daně z cigaret. A Jakušan místo toho, aby si posvítil na ukrajinské mafiány a zločince, napadá Okamuru jen za to, že chce zveřejnit policejní statistiky. Podle nejnovějších německých policejních statistik 16% obyvatel Německa, kteří nejsou rodilými Němci, Spáchalo 32 všech trestných činů, meziroční nárůst o 14 2,8 obyvatel Německa, kteří jsou uprchlíci, spáchalo 7,4 všech trestných činů, meziroční nárůst o 12 Neřízená imigrace, kterou prosazuje Rakušan a jeho hnutí Stan, už zdevastovala Švédsko, Francii, Dánsko. A Německo se podle nastupujících politiků z CDU-CSU chystá uzavřít přílivu nelegálních imigrantů své hranice a začít svá přeplněná města i vesnice zbavovat imigrantů podle smlouvy, kterou podepsal za Českou republiku Rakušan. Je nejvyšší čas podporovat nevládní politiky a nové politiky, protože bude třeba rychle ten chlív po Fialovi a Rakušanovi uklidit, než bude pozdě a naše města dopadnou jako ve Švédsku. Proto se staňte novými politiky. A to je pro dnešek vše. Od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia se do čtvrtka loučí ovšem Dalibuch a cenzor Ivan Votava. Naschledanou.